Jsme se tady počíli na paní Stáňu. Hezký den. Tak takhle trávíte volný čas? Ano, takhle trávím volný čas. Co pro vás znamená tento váš kraj, kde žijete? Tak, kde žiju, tak jsem se vrátila prakticky ze svého dětství, protože jsem se narodila na Vysočině a je zde řeka Sázava, kterou neskutečně miluju. A vrátila jsem se na zpátek Sázavě do Jílového úprahy. Myslíte, že si Češi váží toho, jakou máme krásnou zemi? Myslím si, že si toho neváží, že jezdí každý někam za krásama a neznají, co je za nádheru tady všude okolo nás a to stačí, když se podíváte okolo tady výlovem se těžilo zlato. Máte pocit, Stáňo, že pořád ještě platí taky to úsloví zlaté české ručičky? Myslím si, že to platí, ale bohužel podmínky pro lidi, kteří by chtěli dneska mít zlatý ručičky se zlatým řemeslem, toho moc ubývá, protože řemeslo jako takové zaniká. Tak doufejme, že se to zlepší a že tomu pomůžete i vy. Určitě myslím si v rámci podnikání, že by se to znova mělo navrátit do starých časů. Tak nebudeme rušit při zaslouženém odpočinku. Prosím.